Již téměř tradičně, bych si troufl říct, se už scházíme u seriálu Stehlíkova kurzu moderních dějin. Já tě tady vítám, buď zdrav. Ahoj. Beru si jenom základní body, kterých bychom se měli dotknout pod tématem, jak k nám přišel komunismus. Bouřlivě. A mně přijde, že hlavně tak jako logicky, že prostě ta doba k tomu směřovala prostě. Doba, podmínky, ale pak samozřejmě už jenom pohled, jak přišel komunismus, si každý půjčoval po svém, jestli to mělo vnitřní podmínky a je vlastně náš, anebo jestli přišel díky bolševickému Rusku a bez něj by u nás jako nebyl. Tak já si zkusím dopředu předeslat, jak to vnímám jako já, jenom svým pohledem a pak na konci si můžu říct, jestli jsem to změnil. Mně přijde, že doba přirozeně směřovala nejenom u nás, ale na mnoha místech světa k tomu, aby vznikaly sympatie ke komunistickému pohledu na svět. A že u nás podloženost navíc zkušenostmi z druhé světové války a podloženo velmi umně masírovanou propagandou z Ruska, Stalinem, vedenou, řízenou velmi jako zdatně, to snad ani nemohlo skončit jinak. A pak tam mám takový jako smutný pochybnosti, jako byla demise zbytečně, která vyklidila prostor v 48. Ale to už jdu do detailů. Pojďme na to. Tak vždycky je dobré začít od Adama, co za ten komunismus považujeme. Uh-huh. Je to idea, dobře, pak jsme v tom 19. století, bavíme se od Marxe, Engelse a toho, co se projevovalo třeba v sociální demokracii. Je to politické hnutí, které rozhodně musíme klást u nás nejméně do roku 2021, co znamená 100 let zpátky, je to ten stoleté výročí. A nebo je to konkrétní režim, v tomto případě komunistická diktatura po roce 1948. Těch komunismů vlastně může být víc a pokud se máme dobrat k tomu, jak k nám přišel, nebo co je jeho podstatou, tak určitě musíme vnímat to, co říkáš, nějakou historickou logiku. Třeba nějaké puzení a hnutí po spravedlnosti při změněných sociálních podmínkách, strašlivých podmínkách ve fabrikách, vykořisťování a hledání nějakého nového světa. Do toho musíme spojit třeba částečný v uvozovkách pád Boha. Uhum. To znamená, je to víra, taky v to lepší příští, je to víra v pokrok. A my lidi si sami umíme udělat pořádek. To taky jako... A víra v člověka, ano, mimo jiné. Ano. To vlastně ten prazáklad, když pominu neutuchající třídní boj, který má naopak se zostřovat, teda bohužel, ale když vezmu na začátku místo tohoto právě tu víru v člověka, že člověk si bude schopen vládnout sám, bude schopen si brát jen podle svých potřeb a přerozdělovat. To je přece tak nádherná, jako fakt jako humanistická představa, která si tak strašně nabila hupu. Humanistická představa, kterou když musíš nasadit na fungující společnost, tak ten komunismus jako vláda třeba rozhodně začne kolabovat s tím, že se musí rychle vyrovnat s minulostí. Proto je to revoluční, proto je to ostré, proto když se kácí les, padají třísky a proto se nakonec popravuje, protože ono to nepřejde z bodu 0 na 100. Ono v podstatě ten mezistav a ty a generace. Co s tím mezi? To je hrozný problém. No a druhá věc je vlastně ten reálný výkon vlády, kdy stejně někdo tu moc má. A pak seš zase u lidských vlastností a už nemusíš být u žádných ideálů a najednou zjistíš, že to portfolium vlastností vedoucích komunistů je velmi podobné jako u jiných, jenom je to zakryto nějakou vírou. To všechno jsou věci, které potom vám odpovídají na tu otázku. Tak já to zkusím začít strukturovat, ten začátek. Utopický socialismus, Kampanela, sluneční stát. Krásná, nádherná představa, všichni lidi jsou hodní, všichni se dělí podle právě potřeb, všichni spolu jsou schopni sdílet všechno, starosti i radosti. Kravina. Krásná představa, ale nerealizovatelná. To se bralo. Marx, Kapitál a teď už mechanismy, se kterými lze pracovat v kontextu přímých dějin a přímého revolučního hnutí. A teď je zase u toho slova revolučního. Protože Marx si může vzít i sociální demokrat a říct ano, třídní boj a třídy, říct to, co jsme ještě neřekli, vlastnictví výrobních prostředků. Ten komunismus je primárně hodně opřen o výrobu, o to, co se děje v té ekonomické oblasti. Uhum. A v tomto případě, když prostě budeme jako u Marxe, tak nemusíme být primárně revoluční. Třeba tu revolučnost v konečném důsledku tomu dá až Lenin, kdy řekne, nemusí být naplněny všechny podmínky dle Marxe a stačí avantgarda komunistů, která to revolučně zvrátí. Někde tam, kde teď jsi, si myslím, tam někde je kořínek neomarxismu. Toho návratu k marxismu dnes, který se odehrává skoro na celém světě,
Je to tak? Že zase si vezmou prostě něco jiného, než to, co uchopili ti revoluční komunisté? Což může být kořínek každé filozofie, která je neo. Neoliberalismus, neomarxismus. Já si myslím, že to, co dneska nazýváme neomarxismem, což je nálepka za mě, je spíše obava z toho, že někdo zpochybňuje dosavadní systém a říká, ne vše z toho Marxe může být i špatně, ne vše s Engelset. Mimo jiné Marx s Engelsem nejsou dvouhlavá saň nebo dvouhlavý obr. On každý je trošku jiný. A tady zase je to evoluční a někam se to vyvíjí. Nebo je to revoluční a má se to zbořit, protože ten stávající systém taky není automatický. Liberální kapitalismus, prostě to se všechno může změnit. A když to nasadíš na naši historii, tak najednou zjistíš, že tady je mimořádná podmínka ve velmi silném dělnickém a sociálně demokratickém hnutí. Opravdu mimořádná. Jsou to sociální demokraté, kteří dokáží z velké části, a je to slavná demokratická, pozor, historie, mezi lety 1905 až 1907 dosíci všeobecného volebního práva, které jim nakonec dá i poměrně významné volební výsledky. Je to ta sociální demokracie, která posouvá ta práva zaměstnanců, posouvá práva odborů a tak dále, evolučním způsobem. A to je přesně ono. Ona nejde do té revoluce. Uhum. A do té revoluce jde bolševismus. Do toho velmi radikálního zvratu, že nebudeme čekat, až to změníme zákonnými prostředky skrze parlament nebo volby, ale změníme to radikálně na barikádách, střelbou a pak začneme měnit ten svět. A tady někde se střetne ta dosavadní tradice sociálně demokratická v Čechách s tou radikalizací po první světové válce a jsme zpátky v roku 1920, kdy ten radikální proud v československé sociální demokracii vlastně se výrazně projeví a vzniká Komunistická strana Československa. A ona vznikne z velké části z toho vnitřního pnutí. Samozřejmě, že má inspirace v Rusku. Dokonce v roce 1920 Antonín Zápotocký, kterému se teď více věnují, jede i do Moskvy se jako informovat, jak to funguje a prý mluví s Leninem a podobně. Ale je to hodně vnitřní. Tady je ta demokracie sociální silná a pod vedením Šmerala, ale i Zápotockého a dalších se zradikalizuje a založí se velmi silná komunistická strana. A tam seš někde, kde mírně zpochybním tu tvoji tezi o tom, že to bylo logické vlastně všude, že lidé chtějí něco lepšího. My jsme relativní středoevropská výjimka. Jednak je komunistická strana legální, což není případ okolních zemí. To pozor. Čili ona se pouští nakonec do parlamentního boje. A druhý moment, který vůbec teď nevnímáme, například ve volbách 1925, jenom o pár tisíc hlasů, je druhá v republice. Ona má přes 900 tisíc hlasů podporovatelů. A jsme v roce 25, nikoli v 48. Tady musela být i vnitřní situace velmi silná na to, aby lidé podporovali tuhle politiku, která je radikálně sociální a vlastně agrárníci vyhrají v uvozovkách jenom o trochu, ale komunistická strana má jednu ohromnou nevýhodu. A je to to, co jsme trošku naznačili. Já jsem to naznačil na začátku. Ona se, ta naše komunistická strana, myslím, bude zmítat po celou první republiku a pak už ne, pak už bude pod kuratelou silně. Mezitím, do jaké míry je národní a do jaké míry je navázána na tu Moskvu. Ano. Kde je ta direktiva Kominterny a Stalina později a kde jsou ty národní cesty? A Peroutka si z toho pak dělá legraci, že Kominterna neví dnes, co bude dělat zítra. Protože to manévrování v Moskvě bylo od zdi ke zdi. Jednu chvíli půjdeme společně s dalšími levicovými stranami, abychom změnili svět. Ve druhé chvíli, než se rozmyslíš, tak je to oportunistická politika a musíme víc bolševizovat. Pak zase uděláme ze sociálních demokratů sociálfašisty, protože my jsme ti revoluční. A pak se pro jistotu s nimi spojíme, abychom zachraňovali demokratické Československo. Vlastně. Takže ty přemety, které si zažije naše komunistická strana za těch 20 let první republiky, za 18, vylučování lidí, jako byli Gutmann, a ty jsme dávno zapomněli, ze strany stranické tresty pro Švermu a Slánského, že byli příliš oportunní. To všechno souvisí s tou Moskvou, která má takhle ten dopad přes tu Kominternu a které se ti lidé vlastně v konečném důsledku bojí. A pak je tady ten moment národní versus internacionální. Můžeme vlastně hovořit o tom, že komunistická strana první republiky je jedna z těch, která rozhodně nejde po zájmech té republiky, ale její zájmy jsou opřeny o Kominternu a Moskvu a tu světovou revoluci. To znamená, oni nebudou tvůrčí stranou na budování státu, oni jsou tvůrčí stranou na revoluci a jenom čekají na vhodný okamžik. Mm-hmm. Takže to je moment první republiky a ten spor národní a internacionální, ten se bude vracet vlastně pořád. Takže bludné kořeny. Výklad
Marxe a Engelse. To je potenciální bludný kořen, to si každý může naroubat po svém. Další potenciální bludný kořen, jak on by ten komunismus vypadal, kdybychom si ho my byli bývali mohli udělat po svém. Což ještě bude řešit Gottwald po 45. chvíli. Další cestu. Další potenciální bludný kořen, jak to je s bolševizací a vůbec s bolševizací Ruska totiž. Nakolik to jsou imperiální zájmy, nakolik to jsou revoluční zájmy, nakolik to je snaha opravdu jen šířit tu krásnou myšlenku do světa. To Rusko si odpovědělo v jeden moment samo, kdy ta idea permanentní revoluce, kterou třeba hlásá Trocký, a tady byla představa, že němečtí soudruzi zvítězí, že Polsko se obsadí Rudou armádou. Němečtí soudruzi nezvítězili a Pilsudský odrazil Rudou armádu. A najednou se Sovětský svaz ocitl ve svých hranicích v uvozovkách, ale bez šance na nějakou obrovskou revoluci. Zklame Maďarská republika, rad a revoluce Béli Kuna není jisté, nebo je jisté, že naopak, že nebude žádná revoluce ve Francii, Itálii a jinde. Takže ta permanentní revoluce Trockého nezvítězí v těch ideích a zvítězí spíše Stalinova záležitost teď budovat Sovětský svaz, nerevolučně celý svět a ovlivňovat ty komunistické strany, ovlivňovat tu politiku, ale ne tím, že Budioného kozáci sednou na koně a vyjedou znovu před Varšavu nebo před Berlín. To už ale nesmírně zavání tím imperialismem, tou a imperiální touhou. Tam se objektivně dostáváš zase k tomu, že ve chvíli posílení Sovětského svazu, což taky trvalo, industrializace, elektrifikace, obrovský projekty, spojené to, miliony obětí. Ten obdiv já mám ve velkých uvozovkách, že výkon takhle z Marsu, co se podařilo té zemi, obrovský, ale stojí jakýkoliv výkon za jedinou lidskou duši, kterou zničí. A tam jich bylo strašně moc. A zničená příroda, strašné zásahy. Sociální i genetické, jak to říct, zemědělské inženýrství, které si myslelo, že z jakékoliv krajiny udělá cokoliv. No, to je pravda, takže, to je strašné. Takže zase zpátky k tomu našemu komunismu. Kdykoliv tady vypadalo, že se stane příliš národním, nebo že začne dělat příliš svoji politiku bez ohledu na Moskvu, tak vlastně ti lidé dostávají za uši, když to řeknu jednoduše. A zase na tom našem komunismu je zajímavé, že on má ten vnitřní přelom někde v tom roce 29, kdy se zbolševizuje komunistická strana, kdy Gottwald se ujímá vedení se souhlasem Kominterny a Moskvy. A já tam řeknu jako nádherný příklad, jak lze ze dvou pólů světonázoru nahlížet jednu jedinou historickou událost. Se ještě pamatuju jako dítě, nebo dospívající, je běžel seriál Gottwald, a běžel film 29. a Gottwald vstoupí do parlamentu a má svůj klíčový projev, v kterém řekne to jako historické a my opravdu jezdíme se učit do Moskvy a jezdíme se, jak vám zakroutit krkem. Mm-hmm. To je prostě... Ano. A ty filmy to ukázaly a je to prostě velké. A teď za doby komunistické vlády to bylo ukazováno jako to hrdinství revolucionáře, který ukáže těm buržům v tom parlamentě a velkopodnikatelům a my s váma revolučně zatočíme. A je to hrozně pozitivní. Udělej střih v roce 89. Pus ve veřejném prostoru, v televizi, na diskuzi tento projev z roku 29. A interpretace bude úplně opačná. Vidíte, on už tehdy naznačil, jak budou popravovat Miladu Horákovou. Když to úplně zjednoduší. Ano, ano, je to jedna událost, ale ten fokus jedněch byl revoluční a udržovací v rámci režimu. A možná náš fokus, který je, nebo jsme mu blíž, je ten, on už tehdy vlastně přece otevřeně řekl, že přijde hrůzovláda. Byl to terorista. A je to přitom jedna jediná událost. No a když se můžeme posunout v čase, ty jsi to naznačoval demisí ministru 48. Takže otázka, kdy k nám přijde komunismus. On k nám přijde bezprostředně po první válce, když si dáme časové uzlové body. Mm-hmm. Bezprostředně po první válce, když v 21. vznikne komunistická strana. Má ohromnou podporu ve 20. letech. Pak se na konci 20. let zbolševizuje 29. rok. Od té takzvané oportunistické politiky. Ztratí 10 000 členů a hlasů ve volbách. Mm-hmm. Kvůli té bolševizaci. Stane se opravdu malou avantgardní stranou a roste jenom pomalu. Pak přijde válka, což je v podstatě klíč pro Stalinovo imperiální vládnutí části Evropy. Mm-hmm. Prostě to, co udělala první válka s přemalováním hranic v rámci středu Evropy, udělala druhá válka v rámci totalit a diktatur v rámci Stalina. To jsou prostě klíčové body pro změnu vlastně půdorysu střední Evropy. A tam se něco stane. Můžeme mluvit, a možná bychom zbytečně odbočovali o paktu Molotov-Ribbentrop. Jasně. Že si Německo a Sovětský svaz rozdělí si Polsko a Sovětský svaz to nazývá jako nutnou diplomací a uhybným manévrem.
A jde o imperialismus. Tak stejně by se dalo hovořit potom o dohodnuté linii Amerika, Sovětský svaz. V Čechách klasicky bolestné zastavení americké armády u Rokycan, u Plzně. Malování těchto hranic, ale v daný moment toho paktu Molotov-Ribbentrop, ono to vyvolá zmatek i mezi těmi komunisty. Mm-hmm. Kdy třeba jeden z nich, poměrně významný poté a poté popravený, Vladimír Klementis, napsal článek proti tomuto paktu jako komunista. Protože bojujeme tady 10 let proti Hitlerovi a pak se s ním spojíme. To pochopení, nepochopení, pak když Hitler napadne Sovětský svaz, tak najednou je jasno. Svět se rozdělí na černou bílou, Sovětský svaz se stává spojencem Západu ve smyslu toho velkého zla, ale realita byla, že on tu válku spolu zakládal ve smyslu obsazení Polska, pak byl napaden a velmi heroickým výkonem sovětského lidu, obrovskými obětmi, které zase bychom neměli zlehčovat. A přesně tak, to je nespochybnitelné. Udělal obrovský výkon proti tomu Hitlerovi. Ale tady se promění, to, co chci říct vlastně jako pointu toho dlouhého monologu, promění se role komunistické strany v té české společnosti. Jednak měla docela slušnou podporu před válkou, sice už ne tak masivní jak v 25., ale pořád ještě slušnou. Najednou tady máš komunistické odbojáře, kteří umírají a jdou do koncentračních táborů. Najednou tady máš silnou roli Sovětského svazu a Rudé armády jako osvoboditelky, při vší skepsi, kterou k tomu můžeme mít. A najednou tady máš to, že tu komunistickou stranu v rámci via facti politiky vlastně přijme do hry Beneš a londýnské vedení. Takže spojením těchto faktorů se najednou ze strany, která chtěla rozbíjet tu republiku, stane státotvorná strana během několika málo let. To je ohromná proměna. A mně přijde jako legitimní, že spousta obyčejných lidí si říkala prostě nebýt nich, nebýt Rusů, Sovětů a jejich Rudé armády a nebýt komunistů mezi partizány, kde by jsme byli. To by si nás Němci navazali na chleba. To je zase prostě objektivní pohled na to, když máš nepřítele, tak se ho snažíš prostě zničit a když někdo investuje i svůj život. Problém je, když někdo nechá investovat životy jiných pro svoji imperiální politiku, abychom řekli, co je zase zatím. A zase zpátky za ta otázka, která má více odpovědí, jak nám přišel komunismus, tak zase udělám takové historické okénko jedné události, kterou považuji za naprosto klíčovou, a to je jednání londýnské vlády v Moskvě, kdy začnou dojednávat program pro novou republiku. Prostě ti ministři i s Benešem se zvednou, doletí do Moskvy, což také už je symbolické. A aby tam jednali o tom, co bude do budoucna ten takzvaný košický vládní program, jak to máme v těch učebnicích, který řekl znárodnění, potrestání kolaborantů a to, že budou národní výbory a to jsem přesně všechno normální. Najednou už vytvoření národní fronty, to už jsou věci, které vlastně tehdy vedené touhou demokratizovat zemi a zabránit zlu vytváří architekturu té hrůzy. Ale teď asi předbíhám, viď? Jednak předbíháš a jednak, když to řekl takhle vedený touhou po, tak tu touhu možná měli ti, kteří odsouhlasili komunistům geniální plán. Jo. Protože říkám to takovým zjednodušenou parafrází Gottwaldova citátu, když přijedou ty londýnští ministři na to jednání za těmi komunistickými představiteli do Moskvy, tak Gottwald to nazve, já to budu parafrázovat jednodušeně, přijeli a měli prázdné ruce a prázdné hlavy. Ale co tím myslel? Oni nepřijeli s žádným vypracovaným programem pro tu republiku. Ten základ, když se díváš do dokumentu, komunisté pečlivě připraví program pro tu republiku. Každou oblast, zemědělství, zrádci, znárodňování, státní správa, vnitro, armáda, oni mají hotový program. Takhle ho položí na stůl. A ten Londýn nemá podobný program, který by položil a řekl, tak je slaďme. On nemá nic. A v podstatě ta jednání, když to zase zjednoduším, probíhají tak, že Londýn už jenom připomínkuje to, co mu komunisti vnutili jako základní připravený program. To je politická nepřipravenost, to není nic jiného. A vrhá to teda dosti jiné světlo na to, co jsem řekl před chvílí. Protože najednou ta touha, všichni souhlasili s tím, že musíme jednat jinak. Že nechceme prvorepublikový parlament chaotických stran. Uděláme národní frontu a budeme se mít rádi a nebude opozice. No, jo. Jenomže když tě začne někdo manipulovat uvnitř národní fronty, tak jak vystoupíš jako opozice, když nesouhlasíš? Ale ten základ, ten obsah, jak ta republika bude žít, ten se napsal v Moskvě. To, že přijede Beneš přes Košice, celá vláda, předsedou vlády je diplomat Fierlinger, aby vypadal, že to je neutrální, přitom je to sovětsky angažovaný člověk. Ale ta podstata, obsah toho, jak ta republika bude vypadat, to vzniklo v psacích strojích komunistů. To nevzniklo v psacích strojích Zenkla, Šrámka a dalších. To vzniklo prostě tímhle způsobem. A Beneš se v jednu chvíli, když se o něj ty západní
politici opírají, vycloní jako takzvaně ústavní prezident a řekne, to je na vás, vy si to dojednejte. A v té chvíli on přestane hrát tu proaktivní roli, která se od něj očekávala, od těch tradičních stran nebo tradičních politiků. A všechno velmi dobře, proto to nazývám i pro sebe hvězdnou hodinou Gottwalda, mezi lety 44 a 48 zvládne komunistická politika velmi silně. Takže pokud chceš jeden z klíčů toho politického úspěchu, kromě té společenské atmosféry a tak dál, tak jedním z těch klíčů je určitě politická připravenost při dělání programu Nové republiky. A nepřipravenost těch, co přijeli. A výrazná nepřipravenost těch, protože v tomto případě platí, že oni žili minulost. Ano. Když se třeba, zase budu parafrázovat scény, státní radě a vládě předsedá v Londýně starý Šrámek, lidovecký politik, velmi zkušený politik, snad ve všech vládách první republiky, prostě monsignor, velmi, velmi zkušený muž, který nechodí na ta programová jednání. A když se ho ptají i jeho straníci, jako proč tam monsignore nechodíte, tak on řekl, to bude jako vždycky, já dojdu, až se budou rozdělovat křesla. To byla ta politika, rozhodíme si rezorty a budeme fungovat. Ale ne, komunisté takhle nechtějí fungovat. To se musí nechat, že vlastně v tom Rusku to myšlení na ty kroky dopředu měli a mají pořád perfektně rozvinuté. Ono bylo mimořádně mocenské, to myšlení. To myšlení v podstatě si řeklo, co budeme přemýšlet v půdorysu první republiky, když ho ani oni nechtějí. Ale dokud jim ho my nenamalujeme, tak nebudou vědět vlastně, co dělat. A kdo maluje hřiště, rozhoduje, co se bude hrát. Oni to hřiště v podstatě namalovali z velké části. A pak se můžeme dostat k tomu, říkali jsme to i v některém z těch minulých dílů, komunisté si obsadí ty důležité posty od vnitra přes informace až po zemědělství. A to je další moment, když už chceme ty kořeny toho komunismu, jako komunistického režimu, myslím, tak to musí být vysídlení Němců. Ale ne z toho, že to byla všeobecná vůle, prostě vysídlení, to je samostatné téma, ale to, že ti vznikne ta volná půda, která se rozděluje. A když ta volná půda se rozdělí i sociálně slabším, kteří chtějí lepší svět, a ty máš ministra zemědělství, který podepisuje, už jsme se o tom bavili, ty dekrety, tak pak se podívej na výsledky voleb 46. Ano. Kde zrudne ta země? Ona zrudne tam, kde se přerozdělily ty pozemky. Jaké jméno si ti lidi pamatují? Ale kde ta země zrudne třeba i z hlediska volby komunistů po roce 90. Podívej se na ty mapy, kde ta podpora pořád fungovala po ta 90. léta. To jsou tak přenesené věci v čase, které nekončí třeba s pádem komunismu v rámci podpory. A teď se to samozřejmě promění po 30 letech víc, ale vysídlení Němců rozhodně musíme považovat za jeden z těch momentů. Takže zkombinuj válku, dosavadní sílu komunistické strany, její postavení ve společnosti, Národní frontu, připravenost, vysídlení Němců a řekněme, přerozdělování půdy, no a dostaneš se k únoru 48. A perfektně připravená situace. To nespadlo z nebe. Nehledě na to, že ta situace je připravená dobře, nebo využitá, možná bych řekl lépe, a demise komunistických ministrů, která si v první fázi nepohlídá, že má většinu. Když dáváš demisi... No, protože jejich rámec přemýšlení byl jiný, než je náš. To já jsem hrozně rád, protože na toto téma, na tento moment jsem zvědav v dnešním jako díle, protože pořád mi prostě hlava nebere, jak jim to mohli takhle hodit do klína. Protože si mysleli, že to nehází do klína. A proč si to mohli myslet? Protože oni už žili v tom systému Národní fronty. A řekli, prezident nemůže přijmout demisi ministrů za Národní frontu, protože by se rozpadla Národní fronta, čili bude muset jednat. A nefunguje matematika, že nás musí být nadpoloviční většina. Ta by fungovala v tom starém. Takže oni nepřipustili změnu poválečného paradigmatu politického. V podstatě ne, naopak. Oni si mysleli, že to paradigma teď bude to nové, je to hlavní. Je to geniální. Zkusím to vysvětlit. Pokud nemáš nadpoloviční většinu prostě při demisi, tak vláda nepadá. Když je nadpoloviční, tak padá v tom normálním systému. Fajn. Pokud je Národní fronta a opustí některé strany, celé strany z ní vystoupí, tak oni měli představu, že nepotřebují nadpoloviční většinu, protože klíčem je ta Národní fronta. Oni naopak už jednají po novém. Tím pádem není zastoupena Národní fronta, tím pádem ta vláda přece nemůže platit. Přesně tak. A jsou tady dva zajímavé momenty. První z nich je, že nakonec demisí tuší Majera jako sociálního demokrata. Oni získají tu nadpoloviční většinu v poslední chvíli, ale Beneš už toto nepřijme, už to nehraje roli. Takže nakonec tam byla i ta nadpoloviční většina, ale nebyla v tom počátku toho vyjednávání. Ale to berme jako historickou drobnost nebo marginálii. Ale to důležité je, že oni sice jednají v logice Národní fronty, ale nedovedou si představit zase jinou věc, že komunisté jsou o jiný krok dál,
že oni mají infiltrovány jejich vlastní strany. A vlastně oni řeknou, Národní fronta je posvátná kráva. Tesen má to kosatík se sedláčkem v českém století hezky. Ta se nebourá. My vám navrhneme, pane prezidente, slušné lidi z ostatních stran. No, jasně. A oni je najdou. A navrhnou. Všem je tak trochu jasné, že prostě ta stará vedení končí. Oni mezi tím obsadí v podstatě militárně sekretariáty těch ostatních stran. Ale formálně je to ústavní vláda, kde jsou zastoupeny všechny strany Národní fronty. Takže oni vlastně vnitřně vyluxují ty strany těmi lidmi, které si tam prostě hýčkali a řeknou, je to stále vláda Národní fronty, nejenom komunistů. No a pak už jim stačí pár měsíců a je to. Ještě mi prosím tě řekni, jak se postavit k roli Jana Masaryka. Protože i tam jsem si dlouho říkal, že on vlastně posloužil jako fíkový list těm komunistům. Že oni ho vlastně velmi úspěšně zneužili. Je to tak? Jak interpretovat jeho roli? Buď ho zneužili, když to říkáš takhle, anebo byl s tím srozuměn, že je takto zneužíván. Zneužití je, že si neuvědomuje, že s tebou někdo manipuluje. Jan Masaryk jako velmi zkušený diplomat a politik, 1+1 jsou v tomhle případě 2. A můžeme spekulovat o jeho psychických stavech, protože měl velké prostě výkyvy. Můžeme spekulovat o jeho ambici stát se prezidentem, což mu mohl Gottwald slíbit. Ne, že bychom to měli černé na bílém a nechci pouštět fámy. Je to hypotéza, ale všecko může hrát roli. Ale on je v podstatě ten, který do toho jde pro vlastní politickou ambici vlastně zůstat v tom i nadále, při vědomí toho, že je to vlastně všechno špatně. To je podle mě tragická postava těchto dní. Spoléhá se na Beneše, který už není schopen ani fyzicky prostě tu věc jako sám zlomit, když to nezvládla ta aktivní politika, prezident už to prostě nezvlád. A nemocný, slabý. Musel by být o 20 let mladší a musel by mít jako jinou energii a musel by to vnímat jinak. Protože Beneš zase, když jsme u reality, se bál občanské války. A to je třeba zase takový střípek k tomu mému neoblíbenému, ale zpracovávanému Antonínu Zápotockému. Máme Gottwalda, že jo? Ten který to řídí. Ale při těch demisích je tam Gottwald, Zápotocký a Nosek na tom jednání. Protože Zápotocký v daný moment vede odbory a je to ta vlastně jiná síla, ne politická. A já tam úplně mě mrazí v zádech. Není to tak vnímáno. A jak se Beneš bojí občanské války, jak se bojí, že v té zemi může vypuknout něco jako v Polsku a podobně, tak ten Zápotocký mu s tím vážným obličejem říká, že nemůžeme dovolit si nestabilitu, pane prezidente. V těch továrnách se nám to hroutí a my přece nechceme, aby to spustilo lavinu. To je normálně vyhrožování, kdy ten hodnej toník jako z těch odborářských kruhů mu říká, jako neriskujte občanskou válku, my vám to říkáme. Jako kdyby tam cvakalo uvolňování závěru pušky. Jako je to tak? To, že to v podstatě v těch dějinách je to takhle zapsané, cituje se to, jako kdyby ho varoval před něčím, co je ne. To je prostě normální politická výhruška, která velmi temně funguje v ten okamžik. A Benešův strach je prostě v daný moment opravdu velký z toho, co bude. A Beneš a Masaryk jsou vlastně tragické postavy tohohle okamžiku. Michale, buď tak hodný, pojď nějak heslovitě projít tu situaci kolem demise, tedy mezi 46. a 48. rokem. Co se tam tedy dělo? První věc, komunisté vyhrají volby 46 velmi výrazně, ale pozor, v Čechách. Na Slovensku ne. Slovensku naopak 65-35 vyhrává Demokratická strana proti komunistů. Takže tam najednou ta síla komunistů není. Pro československou politiku a československou vládu je důležité, že vlastně končí období toho jako nepolitického předsedy vlády a do čela vlády se dostává Klement Gottwald, protože je šéfem té vítězné strany. A tady je zase systém Národní fronty. Komunisté mají nejsilnější postavení ve vládě, protože vyhráli. Ostatní strany mají paritně počty ministerstev, ale není žádná opozice v parlamentě. Čili vlastně parlament v daný moment je nepotřebná instituce. On v podstatě funguje na interpelace poslanců a hádky ve výborech s jednotlivými ministry. Ale v podstatě neexistuje žádná opozice. Tam ta Národní fronta skrze vládu jenom přenáší své legislativní návrhy. To je velmi důležité. A pro samotný únor 48 je klíčový rok 47 ze dvou důvodů. Nejméně ze dvou. První je to, že Československo odmítne tzv. Marshallův plán. To je ta mezinárodní politika. To je to, že se přikloníme vlastně jistým způsobem pod tu kuratelu Sovětského svazu, protože vláda nejdříve řekne ano, pošleme vyslance do Paříže nebo delegáty na to jednání, abychom se účastnili Marshallova plánu a uvidíme.
Stalin je velmi proti, českoslovenští politici jedou, letí do Moskvy, tam je jim to jako zakázáno vlastně, a to ještě není žádný 48, to je předtím, a odkáží se na československo-sovětskou smlouvu z roku 43, která říká, že žádný ze spojenců neučiní něco, co by bylo vnímáno tím druhým, že jde proti němu. Uhum. Stalin řekne, a já to tak vnímám, že Marshallův plán jde proti mně. Což vlastně je pravda, protože přijetí pomoci ze západu oslabuje imperiální touhy Stalina. Takže vlastně on to se může diplomaticky hezky jako obrátit na samotnou smlouvu, kterou se připravil prostě Beneš a Lonín ze sovětským. Ale to je perfektní šachová hra. Je to skvělá hra. Když si odmyslím tu hruzu teda. A pak je ta absurdní situace, kdy ti delegáti se vrátí zpátky a už si jenom sypou popel na vládě, co nás to napadlo vůbec, jako že bychom chtěli jet do té Paříže, no to prostě prostě nejde. A takhle až přijeli. Úplně takhle. Úplně takhle. A Tigrid Přehry píše velmi ostře do novin jeden ze svých komentářů, že tady někde se lámou dějiny. Uh-huh. Tady někde se láme naše situace, přestáváme být součástí západu a politicky jednoznačně říkáme, že to, co říká Východ a Moskva, říkáme my. To je jeden z mála, Koželuhová, Forman nebo Tigrid, ale prostě je to on. A druhý moment, 47. roku, to je takzvaná slovenská aféra, nebo slovenská karta, protože na Slovensku funguje jako malá vláda, říká se tomu zbor povereníků, zbor pověřenců. A Slovenská národná rada. A jakmile demokraté vyhráli volby v tom 46., tak tam mají většinu. Uh-huh. Zase ve stylu Národní fronty. A to se komunistům nelíbí. A oni si vyzkouší na nich takový malý únor. A řeknou, že v té demokratické straně se skrývají hlinkovci, tisovci, klerofašisté z války, jsou členy této strany a chtějí návrat prostě z klerofašistického samostatného Slovenska. Prostě vytvoří... Takže klasická intrikánská kampáň. Intriku, zatknou dokonce dva tajemníky demokratické strany, Bugára s Kempným, kteří mají být součástí té kampaně. A na základě téhle kriminalizace bez důkazů, když chtějí po ministru Noskovi v parlamentě důkazy, řekne donesu. Na základě tohoto oni vyvinou politický tlak a převolí ten sbor pověřenců, že tam komunisté mají v podstatě většinu. Uhum. To znamená, oni si skrze kriminalizaci a vymyšlené věci vyzkouší, že dokáží zlikvidovat politického protivníka. A tady mimo jiné je to jedna taková malá křižovatka pro ty demokratické české strany. Oni se za ty demokraty nepostaví. Uhum. Protože se vlastně bojí, že budou nazváni za spojence fašistů. No. Že vlastně jako do toho nejdou, aby řekli, to je přece hloupost, jako nechme sbor povereníků, je to navolené, dokud soud nedokáže, nemůžeme do toho jít. Ne, tady není nějaká kampaň národních socialistů, lidovců nebo sociálních demokratů, nedej bože, aby zabránili téhle situaci na Slovensku. Oni je v tom nechají. A toto je nesmírně zajímavý moment, kde mně přijde, že to nebezpečí politiky spočívá v tom, že prostě ten člověk je zvolen do toho vysokého politického orgánu, někým dosazen třeba, což se mu hrozně líbí, peníze, vliv, moc, co já vím, co všechno, ale najednou tam začne přicházet ten konflikt mých vlastních zájmů a těch státních zájmů a historické odpovědnosti a tam to začne prohrávat ten člověk, protože ty svoje zájmy začne upřednostňovat. A najednou malé věci jako strach, chamtivost, zbabělost. Já bych zrovna se strachem a zbabělostí klidně pracoval, anebo teď budu škaredý na ty politiky ostatních stran, s jistým zahleděním do minulosti, neschopností reagovat. A druhá věc je opravdu jistou politickou neobratností, když budu hodný na ně, která v podstatě nezafungovala. To vyhodnocení bylo takové, ale co se stane, když je podpoříme, ty Slováky, tak dostaneme první stránky Rudého práva, Zenko podporuje fašisty. To jo, ale ta schopnost říkat i nepopulární věci, to funguje napříč dějinama do dneška. Mít tu odvahu totiž říkat nepopulární věci, mít tu odvahu dělat nepopulární věci, i když jsou logické, nutné a jasné, ale udělat je. To seš pořád jako v jedné z těch otázek demokratického systému, a my žijeme pravý opak, si myslím, něčem. Má politik nejdříve dělat soubory výzkumu veřejného mínění, pak si z toho vyzobat, co ti lidé chtějí a říct, já to chci a dám vám to? Volám kategoricky ne. Volám já osobně. A teď se podívej, jak vypadají projekty, včetně těch nejnovějších. Myslíš politické politických projekty. Projektů. No, ano. A pak, anebo je to teze, já vím, jaký mám názor na svět, a vím, co je pro tuto společnost, nabízím a mám celou škálu, jak vám to v uvozovkách prodat nebo říct, že to chci, ale jít opačně, jakoby tou krysařovou flétnou, nejdřív mi jako vy řekněte, aby, co vám mám zapískat. To je oportunismus nebo vize.
A v daný moment se to u nás samozřejmě láme nejenom v České republice. Ten svět je postaven na v podstatě marketingu, statistických datech a tak dále. O vizích skoro nemluvme. U toho 46. až 48. mě fascinuje ještě jedna věc, politicky. Oni si, i ti demokraté takzvaní, sami vytvořili systém na politický monopol moci. Jakmile uděláš Národní frontu, tak nepovolíš ostatní strany, tak je to, no tak my tady prostě budeme na věky, my čtyři partaje si to vlastně budeme vždycky dělit. A vlastně neuvěřitelně omezíš politickou soutěž v tom klasickém slova smyslu a zacyklíš ty světy do sebezáchovných světů, dělejme proto, aby jsme zůstali v stejném systému. A nedovedou si představit nějakou jako normálnější politickou práci. Oni vlastně nebyli zvyklí na to, že jim něco hrozí. Možná v konečném důsledku. No, třeba prohrát volby a nebýt ve vládě. To nejde, ty tam být musíš, protože je Národní fronta. No jasně. A pak ještě jeden moment politický, který také komunisté velmi dobře využili. Oni do té Národní fronty jako jistým způsobem relevantní hlasy vnesou i nepolitické subjekty. Kdy třeba Zápotocký zpátky jako šéf Ústřední rady odborů je hrozná síla, když se sejdou v únoru 48 závodní rady 7,5 tisíce delegátů, kteří řeknou, tohle chceme v těch továrnách. To není politická strana, nereprezentuje žádnou přiznaně stranu, ale je ve službách samozřejmě jedné konkrétní. A je to mocný hlas. A oni si vlastně dělali několik paralelních struktur, a to je ještě moment, který tady nepadl. Jestli něco komunisté umí, tak jsou to paralelní struktury v rámci fungování státu. Když se rozdělují pozemky, tak vzniknou rolnické komise. Paralelní struktura v rámci státní správy. Když se řeší zaměstnanost, tak odbory jsou najednou ústřední rada odborů, kdy je to vlastně téměř politická strana, která prosazuje konkrétní zájmy, které tam jsou. A nebo, když je zvyklý Zenkl, Šrámek a další fungovat po parlamentnu, v novinách, v zákulisí nějak, komunisté přenášejí, což je důležitý moment, politiku na ulici. Oni dovedou v podstatě mobilizovat ty masy tak, aby to bylo vidět. A jakmile se jedná o daně a milionářskou dávku, jakmile se jedná o zákony, které chtějí prosadit zemědělství, oni v podstatě udělají masové demonstrace, přenesou politiku na ulici a vlastně tlačí ty politické další strany to ulicí takzvaně, což do té doby nebylo zvykem v podstatě takhle standardně fungovat. Samozřejmě i první republika zná demonstrace, zná stávky. Ale tohleto propojení, kde hlavně pak i přijde odpověď na tu akci na ulici, to je úžasná věc. Zahlcení peticemi, prezident Beneš, prostě petice ze závodu, rozhodněte, udělejte to tak. Jako tahle mobilizace, to se zase musí nechat, byla naprosto mimořádná. Takže 47. rok, dvě důležité události a posouváme se dál. Posouváme se v podstatě na přelom let 47-48, kdy ta samotná rozbuška je jistým způsobem jako standardní krize, kdy ta demise ministrů vyvrcholí ve chvíli, kdy ministerstvo vnitra a ministr Nosek obsazuje komunisty místa v bezpečnosti. A to je další moment. Tam nešlo o pár míst bezpečnosti. Tam šlo o to, že v podstatě komunisté si reálně poobsazovali bezpečnostní aparát. Vytvořili si tak jako tak státní bezpečnost už v této době. Vytvořili si a vzali do svých rukou vojenskou kontrarozvědku. To znamená, všichni ti Rajcinové, Švábové a další začínají prostě velmi silně fungovat, že v tom zákulisí a řekněme pod podlahou toho státu už ti vzniká struktura, která tě sleduje, která o tobě ví. Už před únorem vznikají seznamy, kdo má být ti zatčen a podobně. A ten spor vznikne na vládě kolem té bezpečnosti a vypadá nejdřív jako politicky. Chceme, aby ministr vnitra přestal obsazovat komunisty místa v bezpečnosti. Gottwald říká, jedná se o pravomoc ministra, vláda o tom nemůže hlasovat, přece nehlasujeme o rezortních věcech. Ne, jde o tak závažnou věc, že chceme o tom hlasovat. A je přehlasován několikrát. Komunisté jsou přehlasováni, ale v daný moment Nosek několikrát nepřijde na vládu, žádné změny se nestanou a oni plácnou na stůl tedy tu demisi. A ta demise v podstatě vyšumí, nemají zajištěnou podporu prezidenta Beneše, je to představa, že bude, nemají zajištěnou žádnou masovou podporu v ulicích, nic takového není. Tady vlastně jenom jakási víra, jak jsme vracíme se zpátky, že nespadne Národní fronta a bude se s nimi muset jednat. Nic takového nenastane a všechno ostatní řešení už jsou vlastně špatná. Oni už během únorových dní za několik málo desítek hodin zjistí, že to vlastně prohráli. Že se museli divit tak, že už se ani víc divit nemohli. To je prostě konec politických kariér, ale cesta do emigrace, cesta do vězení. To jsou velké osobní tragédie, přece to museli pochopit, co udělali potom vlastně.
na čem se podívali. Ve chvíli, kdy najednou nesedí ve vládě a je jmenována jiná vláda, tak v podstatě je to možná jako jeden velký údiv, co vlastně se stalo za těch to několik málo dní. Jednak ego, odpovědnost k té zemi byla ale tam. Ona to vlastně není jenom prostě únorová věc, jim se sečetlo všechno, od systému Národní fronty přes podcenění komunistické politiky, podcenění jednotlivých rezortů, po to, že nezískali tak masovou podporu veřejnosti, která by řekla nastupující diktatuře ne, mimo jiné. Komunisté neustále do té veřejnosti dokázali vnášet teze, my chceme lidovou demokracii, my nechceme jako bolševické Rusko. I do voleb 46 nejdou s tím, že budou kolchozy, budeme podporovat živnostníky. Tady ten sociální aspekt poválečného uspořádání, že znárodníme, což znárodňuje se i ve Francii, tendence v Británii, ten aspekt toho, že ten svět si myslel, že musí být lepší, sociálnější, spravedlivější, to tady je, už nikdy válku. To všechno fungovalo, ta společnost chtěla nějakou vizi toho míru. Komunisté a velmi radikálně třeba i sociální demokraté to předkládají. To znamená, zase nepředstavujme si, že převzetí moci Gottwaldem v roce 48 není Leninovo převzetí moci v roce 17. Lenin má opravdu bolševickou avantgardu v úzovkách několika málo, zatímco Gottwald má širokou podporu. Ano. To je zase jako ten rozdíl a dokonce někde v zákulisí běží i kritika z Moskvy, že revoluce nebyla krvavá a revoluční, že to udělal po parlamentním oportunistickém způsobu buržoázní první republiky. Protože jednak to umí, protože je v tom parlamentě od roku 29, on konkrétně, a jednak na to byli zvyklí a v podstatě oni nepotřebovali vystřelit. Jo, v ulicích, ano, jsou lidové milice, v podstatě proti zákonu paramilitárně vyzbrojí lidi ze závodů. To už je přesně to jako mocenské převzetí moci. Ale pokud šlo o mechanismus, no, ten je úžasný. Mezi převzetím moci, ústavou a zákony, mohli bychom se bavit, co prezident Beneš, když mu přijde ta 13. demise a najednou to ta půlka je a tak dále. Ale mechanismus převzetí moci je promyšlený a je to fungující jako stroj. Konečně. Musím říct, že na tu otázku, jak k nám přišel komunismus, si můžu odpovědět naprosto perfektně připravenou a vydlážděnou chodbou. Která samozřejmě zohlednila realitu politickou. To je zase to, že ono se to nevzneslo jako revoluční čin do nějaké situace. Ono to tu situaci využilo, částečně si ji připravilo. To taky není revoluce roku 45, to je revoluce 48. To znamená využití stávající situace, modelováním si té situace ve vlastní prospěch, samozřejmě s vědomím toho, že mám někde za zády Stalina, když mi nedovolí je do Paříže, že prostě tady. Ale na druhou stranu, zcela upřímně řečeno, na československé půdě není noha sovětského vojáka, Rudá armáda se stáhla. To je československé komunistické převzetí moci. Budiš nám to varováním pro současnost i pro budoucnost, jak snadno to jde. A mnohé věci prostě, kdybych to řekl hodně ironicky, zvládneme sami. Samozřejmě v mezinárodním kontextu, ale v daný moment se českoslovenští komunisté dostávají k moci svojí vlastní výraznou aktivitou a jistou mírou podpory veřejnosti. Za tu tezi mě klidně může někdo napálit kriticky, ale prostě opravdu to není tak, že tady je 100 avantgardních bolševiků na Zimní palác, zase přeháním v počtech, ale vychází to z té celospolečenské situace. Komunismus se nevznesl v roce 48 na Pražský hrad. Komunismus tady je od nejméně roku 1920 v obrovském sociálním hnutí a díky druhé válce se akceleroval do možnosti v podstatě mocenského systému. To, co nastane poté, je prostě totalita, diktatura, popravy a revoluční čas. Revoluce si žádá oběti, protože s tou minulostí se musíme vyrovnat, ale to už je trošku jiná kapitola. To bude příští díl a já ti teda, Michale, musím říct, že poprvé v našem seriálu na konci tohoto dílu, když si to extrapolují k současnosti, vliv ze zahraničí, politika, která někomu jde na ruku, perfektní zmáknutí toho, jak zneužít parlamentní a demokratické cesty, tak mě teda mrazí. To ti pěkně děkuju. Mechanismy jsou v něčem pořád stejné. Budeme rádi, když tu nebude příliš mnoho Gottwaldů, kteří by toho dokázali využít.